Jmenuji se Franta. Ročník 1976. Měřím 176 cm. Vážím 85 kg. Jsem z Moravského Žižkova. Vlastním vinohrad. Kopu. Dělám zelené práce. Stříkám. Zarážím horu. Hlídám špačky. Sbírám. Lisuji. Stáčím. Lahuji. Pracuji ve sklepě. Prohlížím se. Přivoním se. Ochutnávám. Degustuj. Ve víně je pravda. Miluji víno. Jsem vinař. Já jsem Franta. Na zdraví.